Эмилия, с днем рождения, дорогая! Спасибо. A samozřejmě oslavy jediné a neopakovatelné Jamily. Velký potlesk. Takže červený koberec je připraven, světla už svítí, atmosféra Hollywoodu taky tady je a teď jsem chtěla tě pozvat, právě už pozvala. Poradíme ještě, dáme jí velký potlesk pro Jamily. Když jsem něco udělám. Jo? Když například, jak naposled jsme s synem byli hodili na reality show, tak nikdo nebyl překvapen z toho, že jsem byla v Kambodži a žrala pavouky. Nikdo z toho nebyl překvapen, protože já se žru cokoliv. Takže já jsem moc ráda a opravdu jsem neočekávala, že přijde tolik lidí. Protože obyčejně, když dělám nějaké party a píšou lidi, že přijdou například 100 a přijdou 50 maximálně. Dělala jsem akce před měsícem, řekli přijdou 200 a přišli 100. A dneska řekli přijdou 250, cítím, že tady 350. Já se děkuju moc. Cette fois c'était la dernière. Tu peux croire que c'est une crise, ma dernière fois derrière. Il est à côté de mes valises, tu diras au revoir à ta mère. Elle qui idéalise, tu ne vois même pas tout ce que je perds. Avec une autre, ce serait pire. Pour toi si tu veux finir maintenant, c'est loin à l'envers. Moi je te disais pour te faire réagir seulement. Toi tu pensais.